kvůli silným mrazům praská vodovodní potrubí, lidé na mnoha místech jsou bez vody. Plánované škrty v rozpočtu ohrožují akceschopnost policistů a hasičů. Hokejista Petr Nedvěd vyrovnal vlastní klubový rekord. Krásný podvečer, vítám vás u Minut regionu televize Genus Plus. Mrazy nás i nadále sužují, stovky lidí jsou bez vody, která zamrzá a na některých místech prasklo vodovodní potrubí. Hasiči ani instalatéři se nezastaví. Denně i několikrát teď hasiči vyjíždějí k haváriím vody. Potrubí vlivem silných mrazů praská a voda zaplavuje sklepy, anebo jako v tomto případě silnici v Libereckém Hanichově. Nezastaví se prý ani dělníci z vodovodů a kanalizací, které ale někteří lidé kritizují, že jsou pomalí. Tady jsem to měl zamrzlý, jo? Nemohl jsem věc, kdybych měl jít zasoubit, tak se taky nedostanu. Jo? Tam ten trbat je tady zavržený celý, tohoto jsem měl zamrzlý. Je to odloukám, jako se. Starý lidi tady bydlejí, jak se dostanou vodní? Sanitka přijela nebo něco. Nemá kdo? Všichni naši pracovníci jsou v terénu, zvýšil se nám počet poruch. V těchto dnech opravujeme zhruba dvojnásobek poruch, nicméně jedná se zejména o malé poruchy, prasklé přípojky přímo u našich zákazníků. Stejně tak opravujeme i zamrzlé vodoměry našich zákazníků a tímto apelujeme i na zákazníky, aby si opravdu chránili své přípojky a vodoměry před mrazem. Mrazy nás podle meteorologů ještě pár dní neopustí. Problémů tak bude nejspíš ještě přibývat. Nezamrzá ovšem jenom voda, ale i nafta. Automechanici mají plné ruce práce. Každý ráno od 6 hodin se rozvoní telefon, de facto veškerý 90% naftových aut je zamrzlej. Z důvodu de facto paliva zamrznutí, který dochází v palivovém filtru a v palivové části. Jediný pomoc řešení vozidlo dá do tepla, do teplé garáže nebo při výjízdu de facto vozidlo během chvilinky rozmrzne. Tadyhle ta plocha, ten filtrující papír, ten se ucpe, protože ta nafta je tak hustá, že už neproteče přes tu filtrační vložku a tím pádem je nedostatek nafty ve vysokotlakém čerpadle a motor nejde nastartovat. Zhruba hodinku to trvá, to ten parafín tam odlehne, jak ukazoval právě kolega, a dojde k rozmrznutí a potom přidat nějaký aditivum do toho palivového systému, projet, nechat protočit a de facto potom se předejde tomu zamrznutí. Libor Tampier a Romana Prošková, Genus Plus. Stavy policistů a hasičů v Libereckém kraji jsou na hranici únosnosti. Zaznělo to dnes na tiskové konferenci ministra vnitra, který přijel do Liberce. Pokud by mělo dojít k plánovaným škrtům, znamenalo by to, že by lidé na příjezd hasičů nebo policistů čekali mnohem déle. Čísla, která z vlády zazněla minulý týden, vylekala policisty i hasiče. A jak to tak vypadá, uvěřit jim odmítají i představitelé ministerstva vnitra. Například rozpočet hasičů by se měl v následujících letech snížit řádově o miliardu a to by znamenalo masivní propouštění. Pokud by na nás měla dopadnout, tak měníme úplně cestu, po který kráčíme. Nemohli bychom udržet takový komfort, který dneska občan má. To jsou dojezdy hasičů, výkonnost policie, to znamená, že kdyby došlo k takhle razantním změnám finančním, tak musí dojít i k legislativním změnám a ke změnám přístupu obou bezpečnostních sborů. My si to tuto chvíli nepřejeme a nedovedeme si to představit, aby tento systém za tyto peníze jsme dokázali udržet. Všechno prý ale může být ještě jinak. Hrozivá čísla, o kterých se mluví, se prý můžou ještě změnit. Můžeme deklarovat prostě tyto čísla, které jsou ve střednědobém výhledu, jsou pro nás nereálná. Budeme se samozřejmě snažit ten rozpočet mít minimálně na té úrovni, jako máme letos. Letošní rozpočet je stejný jako loňský. Přibližně roku 2012 je ve stejné výši jako rok 2011. Policisté i hasiči v Libereckém kraji jsou z počty lidí na hraně. Zkušení lidé odcházejí a náhrada za ně není. Nábor je zastaven kvůli nedostatku peněz. Podle policejních odborů se to odráží ve větším zatížení stávajících policistů. Krajský policejní ředitel se ale další masivní vlny odchodu policistů nebojí. Libor Tampier, Genus Plus. Frekventovanou železniční trať z Liberce na Harachov čeká nákladná modernizace, která umožní zkrátit intervaly mezi jednotlivými vlaky ze současných 40 na 30 minut. Akce za 890 milionů korun by měla začít v příštím roce a dokončená bude o rok později.
Zatímco železnice se modernizace dočká, motoristé na cestě z Liberce do Jablonce budou dál jezdit serpentinami, které hlavně v zimě dělají potíže řidičům kamionů. S novou silnicí mezi Libercem a Jabloncem se nepočítá ani ve výhledu do roku 2014. Nepřiznání dotací z evropských fondů na modernizaci čistíren odpadních vod v Libereckém a Ústeckém kraji vodu na severu Čech nezdraží. Severočeská vodárenská společnost od začátku modernizace čistíren financovala z vlastních prostředků a úvěrů a s dotacemi příliš nepočítala. Nepřiznání dotací proto vodárenské společnosti, která patří k největším v zemi, žádné problémy nezpůsobí. Provozovatelé sjezdovek v Libereckém kraji žehrají po víkendu na menší návštěvnost. Na vině je prý velký mráz. V Rokytnici nad Jizerou jezdilo každý den asi 3000 lidí, na Ještědu něco přes tisícovku. V Jizerských horách i západních Krkonoších jsou přitom ideální podmínky. Bezmála 2 metry sněhu, 95 kilometrů upravených sjezdovek a 300 kilometrů běžeckých tratí. Teď se pozorně dívejte, tuhle dvojici žen zachytila průmyslová kamera právě v okamžiku, kdy z bankomatu vybírali peníze. Na tom by nebylo nic divného, kdyby karta, s pomocí které doslova vybílili účet, nebyla kradená. Podobných krádeží jsou denně desítky. V tomto případě ale mají liberečtí kriminalisté k dispozici poměrně zdařilou fotografii. Fotografii žen snědé pleti, zlodějek, které mohou příště okrást třeba vás. Svojí neopatrností jsem se prostě přehodila kabelku přes vozík a na minutu jsem se otočila k dortu, že jsem se kupovala dort narozeninám a kabelka zmizela. Takže jsem běžela k těm security, ty teda nikoho nevěděli, tak mě nechali zavolat na info a zavolali jsme teda policii České republiky. Tam jsme asi do půl hodiny zablokovali veškeré karty, všechno. Jenže to už bylo pozdě, zlodějky byly nejspíš zkušené, na nic nečekali. A kolik vám stihli vybrat z toho účtu? Vybrali 37 tisíc. Neštěstím pro ženu byla skutečnost, že v kabelce kromě platební karty se nacházel i PIN, který pachatel následně zneužil k výběru financí z bankomatu. No, peníze prostě mám pryč a veškerý vlastně ještě telefon mi ukradli, vlastně peněženku, všechno, doklady, že jo, takže znova běhat kvůli dokladům a všechno. Policie má k dispozici záběry z kamerového systému, které se nachází u toho bankomatu, a prosí občany, kteří by poznali na přiložené fotografii pachatelku nebo k ní měli jakýkoliv poznatek, aby se obrátili buď na linku 158 nebo na nejbližší policejní služebnu. Jana Šrámková, Genus Plus. Sotva se naučili chodit, vzali do ruky hůlky a učí se tančit. Řeč je o novoborských mažoretkách, které by ale nebyly tam, kde jsou, kdyby nebylo rodičů. Maminky šijí kostýmy a tátové zařizují odvoz na soutěže. Tyhle holčiny víkend co víkend tvrdě dřou, aby byly nejlepší, a daří se jim to. Tady vidíte vitrínu plnou pohárů a medailí. Novoborské mažoretky nic nenechávají náhodě. Dlouho před soutěžemi si navrhují kostýmy, které jim šijou zručné maminky, pilují choreografii a vybírají hudbu. Trénujeme teda dvakrát týdně hodinu a půl a je to hodně náročný, protože ty holky jsou prostě hyperaktivní, uřvaný, ale jako jde to. Je s nima sranda, snaží se. Kdyby vlastně nebylo těch rodičů, tak třeba nemáme ani kostýmy. Hodně ty rodiče nás podporují, protože kolikrát potřebujeme, aby dovezli ty děti na vystoupení, vlastně, které jsou blízko, protože přece no objednávat autobus třeba na vystoupení, který je 10 kilometrů daleko, je strašně finančně náročný. Romana Prošková, Genus Plus. A teď míříme na východ Čech, zde jsou nejžhavější novinky. Na projekt Státního fondu životního prostředí Zelená úsporám nebudou v dobrém vzpomínat rozhodně členové bytového družstva SBD Družba Pardubice. Družstevníci šance využít dotace v dobrém využili. Nechali si udělat například na tomto domě a jednom dalším zateplení. Z dotací dohromady za více než 2,5 milionu korun. Až při podpisu závěrečné smlouvy se ale družstvo dozvědělo, že nesmí po dobu 15 let změnit účel užívání bytů a za tuhle podmínku bude ručit i v případě, že bude byt převedený do osobního vlastnictví, anebo
na někoho jiného, jinak bude muset dotaci vracet. To nechce vedení družstva riskovat, protože byt na nového vlastníka do osobního vlastnictví převést podle zákona musí, ale nechávat si břemeno možné změny užívání na sobě nechce, takže zateplení nakonec zaplatili ze svého právě družstevníci. Celkem 24 vagónů, které zabavili na nádraží v Pardubicích kontroloři daňové správy, půjde do aukce. Ve vagonech přitom je přes 1 400 000 litrů nafty. Hodnota zabavené nafty bez spotřební daně a DPH je kolem 17 milionů korun. Firma, které tyto pohonné hmoty patří, je podezřelá z daňových úniků. Doposud celníci zabavovali jen automobilové cisterny, vlak zabavili poprvé. Pro finanční úředníky je akce v Pardubicích zcela jednoznačně rekordní, protože za celý rok se podařilo zajistit pohonné hmoty z něco kolem 26 kamionových cisteren. Dostihový závod Velká pardubická Steeple Chase ustoupil plochodrážní Zlaté přilbě. Kvůli liknavým postojům obou stran reálně hrozilo, že se dvě nejznámější sportovní akce východočeské metropole kvůli termínovým listinám asociací budou muset konat v jeden den, tedy druhou říjnovou neděli. To od počátku kritizovali jak fanoušci sportu, tak i hoteliéři, kteří by přišli o zisky, ale i policisté, kteří si nedokázali představit, jak zvládnou dopravní situaci, když na obě akce míří tradičně 10 000 lidí. Nakonec žokejové ustoupili a souhlasili poprvé a naposledy s tím, že se Velká pojede v sobotu, tentokrát právě před Zlatou přilbou. Liberečtí hokejisté si před reprezentační pauzou upevnili 5. pozici v tabulce, která zajišťuje přímý postup do čtvrtfinále playoff. Včera Tygři přivezli cenný bod z ledu Českých Budějovic. Předtím v pátek porazili v domácí Tipsport aréně Zlín 4-1. Domácí duel se Zlínem byl klíčovým ve snaze o přímý postup do play-off. Bílí Tygři ho zvládli na jedničku a 5 kol před koncem základní části odskočili největším konkurentům v boji o 5. místo na rozdíl 6 bodů. O další zápis do klubové historie se včera na jihu Čech postaral Petr Nedvěd. Jeho přihrávka na vantuchu v gol znamenala celkově 56. kanadský bod libereckého kapitána v této sezóně, čímž překonal vlastní klubový rekord z minulého ročníku. 40-letý veterán se po zranění čelisti vrací i do reprezentace. Na švédských hrách bude jediným zástupcem Tigrů v českém týmu. Poslední pětici zápasů základní části odstartují liberečtí hokejisté ve středu 15. února, kdy přivítají Mladou Boleslav. Poté se pod Ještědem představí Litvínov a po duelech na Slavii a na Kladně uzavřou Tigři základní část v Tipsport aréně prestižním soubojem s Plzní. Známý desetibojař Roman Šebrle dostal v Rychnově nad Kněžnou cenu Sportovec roku. Reportáž z akce přinášíme právě teď. Hvězdou vyhlášení ankety o nejlepšího sportovce v Rychnově nad Kněžnou byl český reprezentant, desetibojař Roman Šebrle, který právě na Rychnovsku se sportem začínal. Atlet Roman Šebrle. V tom Rychnově byla vždycky velká tradice sportovní, ať už fotbalová, basketbalová, jakkoliv jiná. Takže já jsem začal fotbalem a vyzkoušel jsem si spoustu jiných sportů, včetně toho basketbalu, a zakotvil jsem nakonec v té atletice. Takže od mala, už od základní školy, od pana učitele Baštíky jsem dostával ty základy sportu ve všem a hlavně jsem se naučil ten sport mít rád. Letos čekají Romana Šebrleho hned dva vrcholy, mistrovství světa a olympijské hry. Obou sportovních událostí má v plánu se zúčastnit a bojovat o nejlepší umístění. Za týden máme mistrovství republiky, takže tam se pokusit nominovat na mistrovství světa, pokud to nevyjde, tak jít desetiboj někde v zahraničí, aby vyšla ta nominace aspoň na tu olympiádu. Já předpokládám, že budu muset udělat 8200 bodů, což je ostrý limit Českého atletického svazu nebo Mezinárodní atletické federace na start na olympiádu, protože se tam objevil mladý kluk Adam Sebastian Helcelet a zaplať pámu za něj, že konečně někdo by mohl vozit medaile do budoucna, takže myslím si, že ten udělá určitě 8200, což je ten A-limit, a v tom případě kdokoliv jiný chce je, tak musí taky mít A-limit, takže pro mě to znamená 8200. Aby se Roman Šebrle mohl vydat bojovat o zlato, musí být především zdravý. A to v jeho 37 letech znamená skutečně hodně. Teď jsem zdravý, vydržel jsem celou přípravu halovou zdravý. Možná jsem to trošku přehnal, že jsem trošku víc trénoval, takže teď jsem dobře rozběhaný, ale není ještě taková rychlost. Uvidím, jak to bude právě za ten týden na tom mistrovství republiky, a když nebude, tak věřím, že se mi to povede tam šoupnout do toho léta.
a tam budu rychlejší a hlavně teda vydržím zdravý. No. Fanoušci Romana Šebrleho mají pro příští měsíce jasno. Budou mu držet všechny palce nebo pěsti. Je jen málo tak univerzálních sportovců, kteří ještě ukazují světu, že se v Čechách rodí talenty a umí se s nimi pracovat. David Langer, Genus Plus. Minuty regionu jsou u konce, mějte se krásně a těším se na vás opět. Na viděnou.